Vítejte hvězdy, země vás zdraví. To je začátek našeho dalšího videoblogu, který opakuji už po páté, protože jak jsem řekl ve svých videoblozích, nechci dělat žádné střihy, chci mluvit plynule, ale už se mě to po pátý nepodařilo, naposledy kvůli tomu, že jsem si uprostředku videoblogu vzpomněl, že nemám vlastně vymyšlený tajemný předmět do tohoto dílu, takže ten už nyní mám vymyšlený a můžeme pokračovat. O čem budeme dneska mluvit a co si dneska ukážeme? Takže přeze mě uvidíte teďka už záběry ze sobotního Lití hliníku a k tomu chci podotknout, že chystáme speciální video, který bude věnovaný jenom této akci. Jak jsem říkal, tak jsme nalili hliník do sněhu a vznikla ta budoucnost, takže prosím pěkně, tak to vypadá budoucnost, když se naleje roztavený hliník do sněhu. Jestli v tom vidíte něco jako dávám bolševikovi rok, maximálně dva, tak s vámi úplně souhlasím. Protože jsme v garáži, tak jsem říkal, že v garáži mám ty vystřelovací konfety, tak toto vypadá, ale rozhodl jsem se, že vám nakonec to neukážu v akci a slíbím vám jenom to, že to udělám až tehdy, pokud můj videoblog, kterýkoliv z nich, dosáhne 1000 diváků. Takže tímto vás žádám, abyste rozesílali můj kanál, moje videa mezi své kamarády, pokud se vám líbí, tak abyste ho poslali i ostatním, pokud si myslíte, že se jim bude líbit. A až kterýkoliv z nich dosáhne 1000, tak uvidíte, jak si tyto konfety odpálím do ksichtu. A mohlo by to vypadat nějak takhle. Já si tady půjčím jeden instrument. Když si někdo fouká plynem do ksichtu, tak to... Tak to může vypadat třeba nějak takhle. Abych nezapomněl, odpověď na minulý tajemný předmět, který vypadal takto, vidíte tam znak radioaktivity, to je proto, že toto je detektor kouře, který využívá radioaktivní americium a je daleko spolehlivější než dnes používané optické hlásiče požáru, protože radioaktivní předměty nejsou moc v kurzu, možná, že jsou dokonce zakázané. Říkal jsem si, že to je možná moc složitý, takže tentokrát mám něco jednoduššího, ale je to zase technika a je to tentokrát opravdu teda macek. Vypadá to takhle, vidíte tady dvě hadičky, vidíte tady přívodní kabel, je to takový černý, vydává to nějaký zvuk, když se to zapojí do elektriky. Máte to určitě každý doma, jenom je to součástí většího přístroje a to si myslím, že už by mohlo stačit. Ten, kdo odpoví správně na moji otázku, tak ten vyhrává tento krásný hliníkový předmět z budoucnosti. A to je pro dnešek všechno. Mějte se moc dobře. Zdraví vás Tomáš Kůrka.